Dobrý den, zdravím fanoušky SK Rožná a mám tu na rozhovor Petra Navrátila. Ahoj Peťo. Čau. Co říkáš na dnešní zápas? No, co říct na dnešní zápas? Bylo to těžký, věděli jsme, že v Bohdalci se nám moc nedaří, je to tam vždycky těžký. A soupeř byli dobří, hlavně hráli dlouhý nakopávaný balony na útočníky a vlastně jejich nejlepší střelec Folprecht to zase potvrdil a dal nám 3 góly. Nějaký šance jsme měli, ale nedali jsme to, jako výsledek asi krutej pro nás, ale bohužel. No. A už třetí zápas po sobě jste nevyhráli, neleží na vás psychická deka? No, psychická deka bych neřekl, akorát se nám teď asi nedaří tak jako dřív. To jsme měli zase šňůru vítězných zápasů, ale bohužel. No. A co říkáš na hřiště v Bohdalci? No, hřiště tam mají dobrý, akorát tráva byla teda vyšší trochu a bylo to hodně suchý, takže balon zadrhával a po zemi se až tak hrát nedalo. Nebo dalo, ale bylo to obtížné. A tvůj přímý kop skončil na tyčce, což byla velká škoda, že? No, tak nepadlo to, tam škoda to byla, ale nedá se nic dělat, no. Jo, dobře. Tak moc děkuji za rozhovor a přeju hodně štěstí v příštích zápasech. Díky. A dalšího bych chtěla pozvat na rozhovor Adama Korbičku. Ahoj Adame. Ahoj, zdravím všechny. Jak hodnotíš ty dnešní zápas? Dnešní zápas byl ukázkou toho, jak absolutně neví nikdo, kdo má jak hrát. A vaříme z vody a je to jako taky trochu trenérem, který nám zrovna neví, co by nám poradil a celý tým hraje na co má. A myslíš si, že odpovídá stav 5-0 tomu, co se dělo na hřišti? Myslím, že úplně neodpovídá, ale je vidět, že děláme obrovské chyby v obraně a zase v útoku se nám nedaří dávat góly. Prostě ta deka na nás opravdu padla. A čím to, že zápasy s Bohralcem jsou vždycky tak vyhrocený? Je to místníma lidma, kteří tam hrajou a jsou to strašní blázni. A nesvazuje vám nohy taky to, že teď už každý zápas musíte vyhrát, jestli chcete postoupit? O postupu tady nemůže být ani řeč, protože na to nemáme a vozili bychom asi ve vyšší soutěži docela laty domů, takže si myslím, že radši ani nepostupovat. Dopadlo to, jak to dopadlo, pokud se poperem o postup, tak prostě postoupíme. Nevím, jestli by kluci vůbec chtěli postoupit, protože nechtějí, hodně lidí je proti a po dnešku jsem teda z toho taky takový, že si myslím, že bychom ani neměli postupovat. Dobře, tak taky děkuji za rozhovor a ať se nás daří. Jo, vám taky. Čau. Pro televizi Rožná Lenka Rolníčková.